Ahoj děti, podíváme se na dělení číslem 3 stran 16, úvodní zlatý pergamen si přečteme. Když je něčeho třikrát méně, dělíme třemi. Když je něco třikrát menší, kratší, lehčí, také dělíme třemi. Důležitá informace, nutné si zapamatovat. Cvičení 1, přečteme si zadání. Podle zadání napište příklady a vypočítejte. Tak první zadání. Číslo třikrát menší než 9. Začnu devítkou. A které pak číslo je třikrát menší? Takže musím dělit, když je to krát méně. Když třikrát méně dělím třemi. 9 děleno třemi rovná se 3. 3 je číslo, které je 3 menší než 9. Číslo o 3 menší než 9. Takže začnu opět devítkou, o menší budu odčítat, o 3 menší odečtu 3. 9 minus 3 rovná se 6. Číslo 6 je o 3 menší než 9. Číslo 3 krát menší než 21. 21 Krát méně dělím, 3 krát menší 3, 21 děleno sedm, třemi rovná se 7. Už se mě dostával dopusivý sledek. Takže číslo 7 je 3 krát menší než 21. Číslo o 3 menší než 21, 21 O méně odčítám, o tři méně odčítám 3. 21 minus 3 rovná se 18. 18 je číslo, které je o 3 menší než 21. A ještě dvě si uděláme. Číslo třikrát menší než 15. Tak mi hraďte. Ano, poslouchám. 15 děleno třemi rovná se 5, takže co mohu říct o 5? Číslo 5 je 3 krát menší než 15. Číslo o 3 menší než 15. Poslouchám rady. 15 minus 3 rovná se 12. Co mohu říct si o 12? Číslo 12 je O 3 menší než 15. Druhý sloupeček už zvládnete sami.